Druhý říjnový čtvrtek byl pro žáky základní školy v Šardicích výjimečný. Členové zdejšího ekotýmu se totiž zasloužili o výhru v celostátní soutěži, kterou pořádalo Ministerstvo životního prostředí České republiky. Cenu jim přijel předat ministr Richard Brabec. Šardice, musím říct, že se zapojili do soutěže možná tak trošku náhodou. Přispěla k tomu moje návštěva tady, kdy jsem se zúčastnila jedné z přednášek o klimatických změnách a o suchu a vyzvala jsem na základě informací, které jsem měla z Komise životního prostředí v Poslanecké sněmovně, školu, aby se zapojila do této soutěže. Kromě toho jsem ještě samozřejmě vyzvala i další ekoškoly, které jsou v Jihomoravském kraji. No a Šardice na tom tak krásně zapracovali, že nakonec získali to první krásné místo. Tato soutěž, která vlastně byla vyhlášena v rámci takzvaného týdne udržitelného rozvoje, což pro normálního občana je trošku termín, který není úplně pochopitelný, ale úplně zjednodušeně je to o tom, že dneska svět intenzivně uvažuje, jakým způsobem se dál rozvíjet a přitom nezatěžovat brutálně životní prostředí. Čím dál tím víc zemí se do toho zapojuje, já se musím pochlubit, že Česká republika je 7. nejlepší na světě z hlediska udržitelného rozvoje a žáci, studenti měli velmi volný, řekněme dneska, prostor pro to, aby sami navrhli, jako jak oni si představují udržitelný rozvoj a čím k tomu chtějí přispět, protože to jsou věci, které můžeme udělat každý z nás, to nejsou nějaké, řekněme, patetické termíny, které si těžko umíme představit a právě tady na základní škole v Šardicích přišli s něčím, co mimochodem skvěle zapadá do naší strategie jako Ministerstva životního prostředí, a to je omezení spotřeby plastů a náhrady plastů, a to je něco, co je skvělé, když vlastně jde z iniciativy těch mladých lidí, protože oni to samozřejmě po nás převezmou velmi brzy. Žáci vyhráli s videoprojektem o igelitovém království. Ten pojednává o náhradě plastových sáčků takovými, které jsou šetrnější a tolik nezatěžují životní prostředí. Bylo nebylo. V jedné zemi žili lidé, kteří milovali šest plastu, igelitu a umělé hmoty. V té zemi, v jedné vesnici, se sešla skupinka dětí, která chtěla vrátit přírodě krásu, lidem hezké prostředí, kde by plasty neškodily. Tak si děti, maminky i tety sedly a ušily krásné průhledné zásunové pytlíky a šly je vyzkoušet do obchodu. To byl nápad, všem se moc líbil. V té vesnici, a teď už to můžeme říct, jmenovala se Šardice, se děti i dospělí rozhodli, že omezí používání plastových sáčků a tašek. Začali používat ušité zásunové pytlíky a příroda kolem vesnice byla rázem hezčí. U nás právě bylo hodně sáčků a tak jsme to právě chtěli omezit, a tak jsme se právě sešli s ekotýmem u jednoho stolu vždycky, máme takový sraz, a tak jsme přemýšleli, jako co bychom takhle mohli udělat, aby z toho lidé více všímali, a napadlo nás, že bychom mohli to rozšířit nějak, a napadlo nás video, kde vlastně popíšeme nějak hezky, aby to i děti pochopily, taky pohádkou, vlastně celý ten problém a jak bychom to mohli takhle řešit. Tímto projektem nám ukázali vlastně, jak je možné postupovat a třídit odpady, a je to obrovský úspěch. Já bych chtěla všem žákům ekotýmu poděkovat a srdečně pogratulovat tomu obrovskému úspěchu, kdy celostátní soutěži získali první místo a jejich video pohádka o igelitovém království byla velmi kladně hodnocena. Věřím, že celkově činnost toho ekotýmu přispěje ke zlepšení životního prostředí ve škole, v naší obci, a že budou tady tyto myšlenky šířit nejen mezi žáky ve škole, ale i doma mezi svými rodinami. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka je už třetím rokem takzvaná ekoškola a také letos se studentům titul podařilo obhájit. Jsme malá vesnická škola, a takže se soustředíme na naše okolí a na to, abychom naši obec měli opravdu hezkou a čistou. Máme tady krásnou zahradu, kde probíhá také vyučování, spolupracujeme se školkou a potom pořádáme celou řadu exkurzí. Například naši žáci moc rádi jezdí do Vetropaku, do Kyjova, do skláren bývalých. A také spolupracujeme s ekocentrem pana doktora Marady, který pro nás pořádá různé akce.